Dámy a pánové, já jsem si dneska na úvodní přednášku připravil téma, které samozřejmě poslední dobou hýbe médii, téma, které poslední dobou hýbe i environmentální komunitou, a to je vlastně na východ od nás probíhá válka, která se svojí intenzitou, ať už to počítáte na počet zemřelých, nebo kusy zničené techniky, nebo poškozené území, v podstatě svojí intenzitou rovná konfliktu druhé světové války. A tahle ta válka sebou nese samozřejmě kromě lidského utrpení také nemalé škody na životním prostředí. Já jsem se tadyhle v té Přednášce pokusil nějakým způsobem zmapovat to, co o tom konfliktu víme a proč si myslím, že je zajímavé se jim zabývat i z hlediska výzkumu dopadů na životní prostředí. Za prvé je třeba si říct, že žádná válka není ekologická. Prostě není. Válka není prostředí pro život, jak se jmenuje naše konference. Je to naopak přesný opak prostředí pro život cílem války je vlastně zničit nebo zlikvidovat živou sílu protivníka a dost často nevybíravými nebo i dokonce řekněme nehumánními způsoby, jak vidíme na některých příkladech použití zbraní. Takže vlastně ten válečný konflikt, který na východě a na severovýchodě Ukrajiny probíhá, tak má charakteristiky, které prostě jsou s moderním pojetím ochrany životního prostředí lehce neslučitelné a zároveň, zároveň prostě ten rozsah a objem toho konfliktu způsobuje, že za sebou nechává dopady, na které se nyní podíváme. Jenom takový kontext, pokud jste se teď probudili, tak vlastně někdy 20. února zbrojené síly Ruské federace vpadly na území Ukrajiny s cílem narušit její územní celistvost a nahradit zelenou vládu. Jestli se vám zdá, že to datum je špatně, tak je to 20. února 2014, kdy vlastně jo, zelený mužíci obsadili Krym a posléze dvě, dvě dva regiony Ukrajiny. A vlastně Ukrajina je ve válce od té doby. Jenom teď ta studená nebo zamrzlá válka, která tam skončila někdy v, uh, rok poté, tak uh, přešla opět do horké, poměrně ho, velmi horké fáze. A když se bavíme o válečných konfliktech, tak vždycky je uh, dobré si ten pohled nějakým způsobem konceptualizovat. To znamená uh, podívat se, o jakých dopadech hovoříme. Já se zabývám spíš věcmi, které jsou vázané na odpady, skleníkové plyny a tak dále, takže se nedivte, že ty věci, o kterých budu hovořit, jsou tímhletím směrem zaměřené. Ale když se podíváme na ten konflikt jako takový, tak první z takových základních kategorií dopaduje fyzické poškození. V té válce dochází k masivnímu fyzickému poškození. A jeden ze způsobů, jak můžeme to fyzické poškození měřit, je když se podíváme vlastně na energetické toky, které tam v tom konfliktu probíhají. Je to takový koncept, který je v ekologii používaný poměrně hodně, když chcete vidět, jak se něco moc hejbe, nebo jak se něco moc vyvíjí, tak se podíváte, jaké jsou materiálové energetické toky v tom systému a víte, víte hned, o co jde. Takže tady se můžeme podívat na to, jaké vlastně energetické toky tam probíhají. Tady jsem dal takový grafík na srovnání toho, jak vypadají takové základní energetické nosiče, které se v tom konfliktu mohou vyskytnout. A protože ty rozdíly mezi jakoby energetickou úrovní jaderné bomby a puškovým nábojem jsou asi tak osmiřádové až devítiřádové, tak nebo možná 13, tak jsem je dal na logaritmickou škálu. Ale tady vidíte, že prostě když se bavíme o té intenzitě těch energetických toků, tak řekněme v té oblasti těch konvenčních zbraní se pohybujeme někde okole, okolo malých desítek až velkých stotisícovek megajoulů. Jo, ta největší bomba, která je konvenčního charakteru, ten Moab, kterýmu se říká něco jako Mother of All Bombs, tak má něco okolo 100 000 megajoulů jako energetický výkon. Jaderné bomby jsou v několika řádově prostě silnější, co se týče té uvolněné energie, ale i když se podíváme na takové jako nejčastěji používané energetické nosiče, jako je dělostřelecký granát, který takový ten nejpoužívanější 155 mm má něco v okolo 85 MJ, jako tu výbušnou sílu, plus teda potřebujete ještě nějakou energii ho někam jako vymrštit, tak ty energetické toky jsou zarážející, zejména když se podíváte vlastně na hustotu toho používání té munice. Ta munice jako taková jenom vlastně nese ten, ten energetický náboj, který vlastně potom v tom prostředí koná nějakou změnu, dělá kráter, rozboří budovu, pokácí strom, nebo samozřejmě zabije živou sílu nepřítele. A vlastně teďkon posledních asi 14 dní až 3 neděle, kdy se Ukrajině poměrně dobře daří ničit ruské straně zásoby munice, tak je klesá ta intenzita vlastně ostřelování z ruské strany, ale stále se používá na frontě něco okolo asi pěti až šesti tisíc dělostřeleckých granátů denně. V té špičce té dombaské ofenzivy, řekněme, západní zdroje říkali 20 tisíc, pro ruské zdroje až 60 tisíc dělostřeleckých granátů denně. To je tak obrovský energetický tok, že se bavíme o nějaké jedné osmině jaderné bomby za den. To znamená, že zhruba každý týden je tam prostě energetická změna nebo energetický tok, který se Dá srovnat s jedním little bojem použitým v druhé světové válce. Samozřejmě, to je jenom dělostřelecká munice, používá se tam letecká, letecké bomby, rakety a tak dále. To znamená, konzervativní odhad bych si dovolil klidně zdvojnásobit, protože té munice se tam vystřelila docela hodně. A jak ta energie má potenciál měnit prostředí? Tak vlastně i my vidíme tu změnu. Jo. Tady hle, to je to, je, to je obrázek z Maxaru, ze satelitu, který ukazuje jenom jako jedno pole eh, poblíž prostě frontové linie. A tady vidíte prostě stovky eh, dopadů podělostřeleckých granátech. A když se schválně podíváte na koruny těch stromů, tak to nejsou takové jako dubky, to jsou krátery velikosti 5 metrů to někdo potom musí zavést a tak dále, jsou tam další věci. A taky zajímavá informace je, že vlastně jeden ten dělostřelecký granát stojí něco v okolo 25 tisíc. To znamená, tady prostě vidíte jako několik milionů takhle jako rozestřených do pole, aniž se zdá, že by vlastně to něco udělalo. Jako myslím tím na té bojové síle. A spíš je to prostě taková ta přehradná palba, která zabraňuje nepříteli se přiblížit a tak dále. Je to... Obrovské mrhání, teda samozřejmě jak materiálem, tak tou energií a zároveň ten destruktivní potenciál je obrovský. Vlastně podle ukrajinských zdrojů KSE Institut s, s řadou ukrajinských univerzit udělali projekt, který se jmenuje Russia Will Pay, což je takový projekt, který se snaží mapovat destrukci zejména teda urbánního prostředí na Ukrajině. A vlastně je to top-down přístup, teda bottom-up přístup, to znamená jednotliví vlastníci hlásí nebo se přihlašují a, a nahlašují zničené domy, byty, obchody a tak dále. A tady vidíte, že prostě ta destrukce je bezprecedentní. Prostě když si představíte, že by se v České republice zničilo něco okolo 120 tisíc domů, tak jenom pro představu České republice se staví tak něco jako okolo 25 tisíc domů za rok. No. A včetně teda bytových domů. No. Takže ta míra té destrukce je opravdu obrovská. A samozřejmě ta destrukce se netýká jenom urbánního prostředí, ta destrukce se týká i přírodního prostředí na Ukrajině vzrostly požáry téměř násobně krát oproti nějakému baselineu za posledních, řekněme, deset let, oproti loňskému roku 77 krát. 70% těch požárů bylo způsobeno vojenskými aktivitami a kromě toho, že celá část těch lesů zhořela nebo zhoří, Ono to nejde ani moc dobře hasit, protože třeba v těch oblastech těch bojů ty lesy jsou zaminované, takže tam prostě nemůžete poslat hasiče. Takže se prostě dělají požární pruhy, aby se ten požár nešířil a tak dále. Není možné tam, jak v loňském roce byl jeden požár na Ukrajině, který přesáhnul 6 hektarů, tak v letošním roce je to asi 120 požárů, které přesahly přes 6 hektarů, což se považuje za, za velký, velký požár. A další, jak vypadá ta destrukce toho, toho přírodního prostředí, teda toho urbánního prostředí, tak prostě tady vidíte, jak vypadá fotka před útokem Ruské federace a tady vidíte, jak vypadá po útoku Ruské federace. Samozřejmě rozdíl není jenom v rozlišení. A je třeba si uvědomit, že vlastně... Každý z těch statků, které jsou tam zničené, tak nějakým způsobem generuje další environmentální zátěž. Jeden samozřejmě z, z, té, jeden, jakoby z typu té environmentální zátěže je produkce odpadu, kde vlastně takový běžný rodinný dům generuje něco v okolo 50 kubíků demoličního odpadu jenom tornádo na Jižní Moravě, které projelo v podstatě pár vesnicema, zlehčuju, tak vlastně vygenerovalo okolo 210 tisíc tun odpadu a na Ukrajině je zničeno několik měst velikosti prostě okresních nebo krajských měst České republiky. A obecně Ukrajina již před válkou čelila poměrně velké krizi skládkování nebo nakládání s odpady obecně. Což samozřejmě žádný stát nemá kapacity na odstraňování takového množství odpadu, takže tohle je velký problém a bude to problém i do budoucna. Další velikánský problém je destrukce ukrajinského průmyslu. Samozřejmě nechám teď stranou jakoby, tu hodnotu toho fixního kapitálu, který je zničený ale z environmentálního hlediska se do ovzduště, do prostředí dostávají neuvěřitelné koktejly látek, o kterých se málo co ví. A ta destrukce prostě jenom za měsíc, tohle je tuším, že červen, prostě dosahuje obrovských hodnot. V Evropě hodně řešíme dekarbonizaci a změnu klimatu. Tlak na klima je další ze zajímavých prvků, který stojí za zmínku na Ukrajině. Jak jsem hovořil o těch lesních požárech, takový lesní ekosystém obsahuje něco okolo půl kilotuny prostě uhlíku a ten, když hoří, zejména prostě neřízeně a neuhašeně, tak se do ovzduší může ovolnit poměrně velké množství toho uhlíku, Ono velká část je ovázaná v půdách a tak dále, takže i když zhoří ta nadzemní část, tak se odhady v literatuře se samozřejmě různí podle typu porostu, ale můžeme konzervativně odhadnout, že nějakých 135 tun oxidu uhličitého, ekvivalentu oxidu uhličitého na hektar a kdyby jsme teda vzali ten předpoklad, že teda těch, ta rozloha těch lesů, které jsou požárem poškozené, zhoří úplně, tak se bavíme téměř o jedné miliardě tun oxidu uhličitého, respektive pro srovnání Česká republika ročně vyprodukuje asi 130 milionů tun oxidu uhličitého. Takže to jsou prostě čísla, která jsou lehce nepředstavitelná a samozřejmě vy, když potom si říkáte, jako dobře musím šetřit, musím spořit, musím chránit to životní prostředí, tak ty, ty hodnoty potom jsou jako samozřejmě velmi demotivující. Ten konflikt sebou nese i zátěž v podobě nějaké kontaminace zničené techniky. Té techniky se tam ničí enormní množství. Ty odhady se pohybují, že Rusko v tuhle chvíli ztratilo asi nějakých 10 000 kusů vojenské techniky přes tanky, vojové transportéry až prostě po různé systémy raketové a tak dále. A samozřejmě ten tank, jako když je zasažený, tak on jako nezmizí jako v počítačové hře, že prostě blik a je pryč a on se jako rozprskne do toho v okolí a všechny ty kusy, který on na sobě měl, což většinou bývají nějaký, že ty proti, protivýbušněny, všechna ta ropa, co má v nádrži, maziva a tak dále, tak to všechno vyteče do toho prostředí. Takže jeden ten každý zničený uh, stroj je třeba považovat jako takový malý bod kontaminace, takže vemte si, co se stane, že když v Čechách, já nevím, nabourá trak nebo nějaký větší auto, co veze palivo, tak se sjedou hasiči, dělají se norní stěny, dekontaminuje se to. No a takovýhle prostě míst jsou na té Ukrajině teď tisíce nebo uh, přes 10 tisíc, takže, takže, to. Zajímavá je také spotřeba paliv, válka je náročný biznis uh, z hlediska spotřeby paliv, uh, nekouká se na litr, Samozřejmě spotřeba armád je tajná, protože by z toho nepřítel mohl něco dovodit, ale západní analytici jako se pohybují okolo středního odhadu, že ruská federace jako armáda, co je na Ukrajině, spálí něco okolo 15 milionů litrů nafty denně. Což a zhruba čtvrtina teda tady toho paliva je teda letecké palivo, takže ne nafty. V případě Ukrajiny, tam je to problematické, Ukrajina čelí jako lehké ropné krizi, takže tam dochází k realokaci vlastně té spotřeby, která by byla dělaná jako lidma, tak teď to spotřává armáda, takže tam asi nějaké významné navýšení není, nebo je, ale není tak významné, pardon. No a když se potom podíváme, tak kolik CO2 ekvivalentů by tahle ta spotřeba vyprodukovala od začátku války, tak se bavíme o nějakých 8 milionech tun oxidu uhličitého. Tím nechávám stranou i nějaké další plyny, které samozřejmě tam vznikají. Ta míra destrukce toho urbánního prostředí je bezprecedentní a to znamená, že je třeba brát i v potaz to, že vlastně všechny ty zničené věci nebo většina z nich se bude muset nějakým způsobem nahradit. Baráky se budou stavět, Silnice se budou rekonstruovat nebo stavět, a tak dále. A samozřejmě, materiál na stavbu je většinou nějaká, nějaký beton, železo což jsou všechno energeticky velmi náročné materiály a taky velmi uh, s velkou uhlíkovou stopou. Takže když se bavíme zase o Jenom té destrukci, která je v tuhle chvíli evidovaná, tak se bavíme o nějakém odhadu v okolo 200 až 400 milionů tun oxidu uhličitého jenom v materiálech takových těch základních, to znamená beton, železo, a sklo. No, pak je tam samozřejmě hromada dalších materiálů, které třeba nejsou v takových objemech. A poměrně signifikantní jsou i škody na vodních zdrojích, Vždycky se říká, že ve válce trpí první vodní infrastruktura, ať už jsou to zdroje na úpravu vody, tak čističky odpadních vod dochází k poměrně velkým kontaminacím části Azovského moře, ústí řek, protože celá řada čističek vypadla. Ostatně i vlastně v tom včerejším nebo předvčerejším útoku co vedlo Rusko na civilní infrastrukturu. Jsme viděli, že vlastně i zásah do rozvodné sítě znamená v podstatě, že nejde voda ve větších městech. Voda se používá i jako bojový prostředek, takže tady je vidět, jak vlastně poškozená, poškozená přehrada na řece Irpiň vlastně už v podstatě rok zaplavuje obrovské území, které prostě předtím bylo tou přehradou chráněno. A zase je to masivní změna toho ekosystému a je to taky masivní poškození vlastně všech těch urbánních věcí, které nebo těch, toho vystavěného prostředí, které tam je. Válka neohrožuje jenom přírodu jako celek, ale ohrožuje i druhy. Ukrajina je vlastně místo, kde je velká řada vzácných druhů nebo přísně chráněných druhů a je to tak, že prostě na otázku, co udělá dělostřelecký granát s ptačí populací, tak v podstatě s ní udělá to samé, co udělá s lidskou populací. A když jste viděli, třeba z toho Maxaru vidíte prostě to pole, které je přeorané tím dělostřelectvem, tak on ten dopad prostě na tu biotu je úplně stejný. Tady jsem četl takový článek vlastně od společnosti na ochranu ptactva, kde oni zase identifikovali celou řadu dopadů od zničených habitatů přes znečištění biotopů až po lovecký tlak, protože samozřejmě ty vojáci, jako jakmile mají možnost si něco jako lepšího ulovit, přilepšit si na, na té základní stravě, zejména třeba ty Rusové, kteří vlastně vyrazili do té války s třídenníma zásobama, a už jsou tam přes, 6 přes měsíců, tak ten tlak je veliký, takže ten lovecký tlak na ty, na ty populace je velký. Další problém, který se až tak neprobírá v médiích, ale je poměrně závažný, je to, že obě dvě strany používají extenzivně miny a v tuhle chvíli prostě Ukrajina vyhodnocuje, že zhruba 30% území je potenciálně kontaminované minami. Jsou tam prostě nástražné výbušné systémy. Ukrajina společně s některými evropskými zeměmi začala program odminovávání a vlastně od začátku války zlikvidovala téměř 200 000 nástražných výbušných zařízení. A co mě docela zaujalo, je těch 2100 leteckých bomb, protože když jako likvidujete leteckou bombu, tak znamená, že nevybuchla. No, se samozřejmě zlikviduje sama. A to jenom ukazuje jako na tu kvalitu no, těch, té používané munice. A um, určitě stojí za to zmínit i vlastně očekávanou zátěž v důsledku um, migrace, na Ukrajině je obrovská vnitřní migrace, téměř 7 milionů lidí se vevnitř Ukrajiny posunulo ze svých domů, to znamená, téměř tři čtvrtiny České republiky a téměř 8,5 milionů je externí migrace, to znamená nějakých uh, 16 milionů lidí vlastně se dalo do pohybu. Uh, někteří zůstali teda doma, někteří šli do zahraničí. V České republice ministerstvo vnitra eviduje teď 420 tisíc uprchlíků, jestli si to vybavuju správně, který získali teda uprchlický status. A uh, jakoliv ty lidi tady rádi vidíme, tak je třeba si uvědomit, že Uh, prostě oni budou spotřebovávat. Takže uh, zejména v oblastech, kde máme jako v těch environmentálních cílech, tak jako jsme na té hraně, tak je jasné, že prostě když se nám skokově zvětší uh, populace od, o nějakých 5%, uh, téměř přes noc, tak samozřejmě vzroste i ta environmentální zátěž, ale já tady vždycky říkám, že tady je ten silver, silver lining, takový ten ten, že ta zátěž nenastane na Ukrajině a řekněme, že evropské environmentální standardy jsou přísnější, takže ve skutečnosti tím nějak to prostředí výrazně nezatěžujeme. Tak já bych vám poděkoval za pozornost, jenom protože jsme v kontaktu s ukrajinskými kolegy a někteří z nich i u nás pracují, tak tady je ukázka toho, jak se Ukrajina stará o své prostředí. Tohle je záběr teď ze srpna z Buchy. Asi, víte, tam jeden, jedno z těch míst toho masakru, kde vidíte, že na pozadí války prostě pán se stará o městskou zelení. Tak já vám děkuju za pozornost a přeju hezký zbytek konference. Tak a já, i když nás trošku tlačí čas, tak si přece jenom dovolím položit jednu otázku, aspoň z těch dvou. Kolik je váš konzervativní odhad, že Russia will really pay? To je otázka, jestli tazatel ta se ptá na to, kolik jsou jako odhadované škody, anebo kolik si opravdu myslím, že Rusko bude jako ochotno schopno Já tomu a donuc, spíš ten druhý donuceno, donuceno zaplatit. Rusko před válkou zaujalo zajímavou strategii, že zhruba půlku svých devizových rezerv mělo v zahraničí, zejména ve Francii, v Německu, v Americe, ale i v jiných zemích. A většina těchto těch esec je jako zmraženo. Zhruba půlka zahraničních rezerv je zmražená a myslím si, že to bude část peněz, na které se bude dát sahnout velmi snadno. Ta druhá část, co skutečně Rusko jako zaplatí, bude hrozně záležet na tom, za jakých podmínek ten konflikt skončí. Jak asi jste měli možnost vidět, v posledních dnech ta situace je extrémně dynamická. Prostě většina vojenských analytiků předpokládala, že to bude nějakým způsobem zamrzlý konflikt, který v posledních třech dnech rozmrznul a, a, a na jednou prostě je to zase válka pohybu. Takže tadyhle to se nedá odhadnout. Zajímavé jsou odhady toho, toho projektu Russia Will pay, kde vlastně jedna věc jsou ty škody, kde odhadujete vlastně tu reálnou cenu toho zničeného, ale ono, když vám zničí starou silnici, tak vy nestavíte starou silnici, vy stavíte novou. A nová silnice je samozřejmě mnohem dražší než stará silnice. Když vám zničí starý auto, tak si nekoupíte, tak starý auto koupíte si nový. To znamená, ten, ten, je tam zajímavý ten rozdíl mezi jako tou cenou toho zničeného, to je takový ten vrchol té pyramidy, pak máte nějaký, nějakou tu cenu toho, uh, té obnovy, pak máte nějakou cenu toho ušlého zisku a tak dále. A, a, ty, ty hodnoty jsou prostě obrovské, to jsou prostě násobky rozpočtu České republiky na několik let. No, takže tak.